Vítejte u nového videa. Tady máme díl druhý, že se snažíme dát win v ranked reloadech. Teďka bych padal Pleasant Park, protože Pleasant Park je prostě Pleasant Park. Takže bych tam padal. To je prostě takový chill místo. No, padá tady hodně lidí, ale když tady nikdo není, tak to je docela chill. Prostě tady jenom baráčky. Ještě jenom. Sice v prvním díle se nám nepodařilo dát win, ale doufám, že tady v tom díle se nám podaří dát win. Takže tak. Je to ještě poslední čestka? Ne, tak tady ještě docela dost. Vím, že je tam na střeše tady. No. Já bych tady nejradši znova mluvil o svém dripu, který teďka už mám docela dlouho, protože mi kamo. Vážně musím dělat tohle. A jo, ono to nejde. Aha. Tak to byl docela trapný moment. To jak? To kámo. Kámo to si děláš srandu, že to bylo přes to okno. Já jsem tak. Jako já tady jako můžu se snažit jet jako prostě vyspamovat, ale jako jinak to nejde. Ta super hrdinka dostala za nějakých 50 do modrých. Potřebuji nějakou pampu. Tam to asi hra. No jo, jsou tam hry. Ne. Dobrý. Kámo, to by skončilo tak rychle. Ale to by bylo naštvané. Nesmí skončit tak rychle. Jste si mysleli, že to skončí tak rychle? Ne. Nikdy. A teď je zase borec a já můžu jenom vyspamovat. To je špatný. Taky. Ne. Nikdo nevidět. To nikdo neviděl. Doufám. Takže vítejte u nového videa. Takže tady další díl. Ne, já se s vámi nebudu hrát, prostě sorry, ale to nemůže takhle rychle skončit. Pleasant Park Tilted, protože Tilted i Tilted, já nevím. Tilted je nejblíž. Buďte ticho, že Lone Lodge byl blíž, ale Tilted byl blíž prostě. Tilted je prostě lepší. Neříkám, že jsem jako nepadal do Lone Lodge, ale jako Tilted, to je srdcovka. Let's go. Tak pojďte. Tak pojď. Aim jak z kurníku. Hezky. Dobrý. Proč? Jo, vlastně ty máš Angel. Já to vůbec nehraju. A bolí mě. Co mám chcípat? To bude dostane. To je skoro kolej. O jeden bareček. Trošku černější. Nechci dosáhnout $4 dolar. Zaraz jednos.
Tady slyším hodně blízký kroky. A jsou tam dva. Nikdo neví. Knock. Let's go. Ale kámo, medkit, přiberu. Co děláš? Tady někdo chodí. Tady máš medkit. Beru šagrovy. Nebo... Tak pojď, kde jsi? On jde takhle. Je na spamera. Taky to já jako s tebou fajti nepůjdu. Když takhle to nastrabe docela. Tak a hodně slabý. Já se nemůžu jebat. Střílej. Knock. Let's go. Tak to jsme, kámo. Jsme vymazali docela. Co? Jo, tolik, aha. Máš to. Drum. On mě pošel. Proč by to dělali? No to je hrozný. Já už nevím. Nevím. Už se mnou nechoďte. Šok pedofilové. Nechte mě bejt. Nechte mě žít. Normálního člověka. No, musí převít. Lidi, bohužel jsme chcípli. Máme dát ještě třetí round. Do třetího nejlepšího, nevím, jak se tomu říká. Takže dáme do třetice všeho dobrého. Takže dáme třetí round a jestli sípneme, tak jsme prokletí od té minulé hry. Jestli tady tu další hru vyhrajeme, tak si můj kamarád koupí 1000 V-Bucksů. A možná si koupí i nějaký skin. To nevím, ale koupí si 1000 V-Bucksů, jestli to vyhrajeme. Takže nám věřte, aby jsme vyhráli a abys to koupil. Takže lidi, už jsme ve třetí hře. Teďka už nepůjdeme padat tilted, dáme znovu Pleasant. Protože v Pleasantu jsme jako chcípli, ale nevím.
Mám prostě chuť do plazentu. Tak pojď. Tady lendí. A z začátku, když si střílet po lidech, tak prostě mám pumpu. Ale když nechci prostě jako a potřebuji po ní střílet na blízko, tak já prostě jako jsou míčka, jsem si jich nevšiml. Korně. On je tak, já se bojím, on tam chodí jít nahoře. Oh! Kamo, Broc nevěděl, jak střílet. On zapomněl. Kamo, proč mám 3 pumpy prostě? To je normální, prostě víš co. Si vezmu. Počkej. Ten borec si pro mě přišel. Dead. Kamo, on bude zkoušet furt a furt. Já se jako bojím. Jako jestli, kamo, ještě po 3. Kamo. Jsi blázen. On je tady znova. On tady landí. No, myslím si, že to je on. No, kde seš? Pak si bobříku, nebo nevím. To je on. Dead. To je tam někdo další. To je Flapjack. Jo, oni jmenuje Flapjack. Divný název. A ta taktika není tak špatná. A on furt zkouší. On nás chce prostě. To je gay. On nás chce. To je gay. Tady jdem fyzika. Se s tím domem trošku fajtí. Jdem přes okno. Nic neudělal, co? Nikdo lení. To je zase prostě ta Marigold. Je v tom baráku. On bude čekat. Když mi tam vejdem, on nám dá šlupku prostě. No já chci na zónu. Já utíkám, já bych chcípl na zónu. On bude chcípl. On chcípl na zónu. To ještě přišlu. Pojď. Jo, dobrý. A on furt lendí. On jestli mě klikne, tak já jsem dead. Jo, to je trošku odletím, úplně normální. Jo. To. Tak lidi, jak se čekáte na nový Minecraft film? A tam určitě budu.
No nevím, jestli určitě, ale chtěl bych tam jít. Už jsem viděl trailer. Není špatný úplně. By mě zajímalo, jak se těšíte vy. Jestli vůbec víte o tom, víte, nevíte. Jestli nevíte, co je Minecraft, tak to je hra, kde máš... To je hra, kde je všechno tak jako kostičkovaný. A tam se prostě v podstatě jako rozšiřuje. Já neumím mluvit. Rozšiřuješ. Nevím, chápete, doufám. Nevím, sorry. Kde prostě máš velkou nebo můžeš mít velkou fantazii, můžeš tam dělat, co chceš. Jakoby všechny ty kostky jsou prostě jako, můžeš tam získat elitru, to je jako křídla. Můžeš tam získat různý jako očarované knihy a tak. Jestli si chcete, můžete si koupit jako celou verzi, nebo si můžete koupit, nebo ne koupit, ale jako najít na nějaký stránce, nebo najít si nějakou stránku, ve který můžete kamo, kamo, to je nějaký Ukrajinec nebo Rusák, nebo já nevím. Vidět odraz mého ovladače. To je dobré. Já jsem zhodně, aha. Jo, to je to. 31. Každý jde někdo dozad. To je ten boras, který mě zabil. Au. Já jsem dostal zase dozad. Ty moje dostávám ze všech stran, kámo. Mě jde potom ze zhora. Nevadí. Uděláme další díl. A přejte nám a držte nám palcem, přejte nám, ať příště vyhrajem a ať si koupí těch 1000 V-Bucksů. Bude to pokračovat až ještě třeba 2 týdny. To je do 2 týdnů. Ještě můžem. Tak čau. Tak doufám, že jste si užili video. A tak čau. Sorry, to čau bylo strašně hrozný. Tak jestli na to koukáte večer, ráno, odpoledne, dopoledne, já vám přeju krásný den, krásný večer, krásné odpoledne, dopoledne, dobré dopo. A uvidíme se u dalšího videa. Tak zdarec párec.